No tak samozřejmě udělalo mi to radost, ale bylo to překvapení. Bylo to jako velmi narychlo, takže jsem moc rád, že jsme to stihli a dokázali to realizovat. Tak já myslím, že u pana Krause nikdy nemáte jistotu, hrubou představu mám. Tak jsem potápěč a otužilec, takže bude se to určitě točit. Řekl bych hlavně kolem otužování, protože je zima. Tak teď jste mě zaskočili. Já jsem spíš takový pozorovatel, takže asi jak by to vyplynulo pouze jako z toho hovoru. Já jsem asi zvyklý na tu trému během závodů a během různých sportovních klání, tak jsem pravidelně vystavován nějakému jako stresu a pozornosti, takže se cítím uvolněně.